Zdravíme všechny příznivce basketbalu a toho děčínského obzvášť. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu z Bedny a jak všichni dobře vidíte, dnes je tu se mnou kapitán válečníků Tomáš Pomykálek. Ahoj Tome. Ahoj Kubo. To je díky, že jsi udělal čas. A já mám takovou úvodní otázku, než se dostaneme k těm, řekněme, aktuálnějším věcem. A musím dát kredit kolegovi Tomášovi Ketnerovi, se kterým dělám tolik show silný řeči, který mi tu otázku napověděl. A mně přijde dobrá. A já se bát? No, já bych hodně čekal nějakou srandu, ale on vlastně vymyslel věc, která je velmi zajímavá. A řekl mi, abych se tě zeptal na to, jestli kapitánství je spíš pro tebe výhodou, a nebo jestli převažují ty závazky a ty věci, které z toho plynou a které jsou pro tebe třeba nějakým způsobem povinný? No, to uznávám, že vybral velice dobrou otázku. Ano, děkujeme, Tome. Chválím. A překvapující teda pro mě. Ale uh, no, těžko to někdo pití třeba, co? nebo? Ne. Uh, to je daný prostě jakoby samozřejmě nejmladšíma hráčem, to je prostě historicky a takový, že takový ty povinnosti jejich, že prostě musím připravit pití, ale uh, mám větší výhodu toho, že jsem starý, víc než že jsem kapitán. Třeba. A mohl bys si to přiblížit, v čem je to výhoda, že jsi starý? Že třeba už nemusím právě tady ty flašky připravovat, nemusím nosit věci třeba, nemusím uh, připravovat věci na zápasy uh, a pomáhat takovýhle, jako samozřejmě on člověk to dělá třeba, jako protože chce ho občas, nebo s prostě tím Mourinho, když se poprosí, tak jako nemám s tím absolutně problém, ale, ale jako už nejsem ten primární cíl jejich, jeho jako tref, který by to jako měli vyloženě dělat. Jasně, takže, takže, takže žádnou výhodu <coughs> si teda nejmenoval. Ne, tak jako já to beru, já to beru jako, jako, čest být kapitán takového týmu, protože přece jenom ta historie a všechno prostě, takže jako já jsem za to strašně rád a, a beru to jako, že se člověk o tom musí už trošku jako, jak to říct hezky, zasadit. Tak, no tak minimálně, teda kromě uh, výsledků a kromě tvých výkonů, uh, se zasadil i vlastně tou délkou tvého angažma, byť s tím přerušením, uh, tak seš tady opravdu, opravdu dlouho. Já mám pocit, že jsem ještě chodil na základku, kdy jsi tady začínal hrát, což teda není pravda. Ale, ale ta taková ta vzpomínka, Jasně. Jako, že už to je fakt jako dávno. Hmm. Uh, no a nějaká výhoda kapitánství, teda, teda uh, respektive, to jsme, se, to jsme se bavili o tom, že žádnou teda nemáš moc. Dobrý no, to čest, to je výhoda. Co, spíš to jsou jako povinnosti, nebo takový jako, a já to neberu jako, že by to byly nějaký jako špatné povinnosti, něco, co bych jako neradil nebo musel dělat, jako že bych to bral takovýmhle způsobem, ale je to takový jako, že člověk, když jsou nějaký takovéhle. ty schůzky se sponzorama, nebo nějaký začátky sezóny a, a nebo tady ty vyhlášení sportovců různý a takový, tak jako beru to tak prostě, že moje jakoby v úzovkách povinnost, i když jako milá, protože já samozřejmě mám rád společnost lidí, je prostě tam být. Mm. A to je jakoby asi samozřejmě k tomu, co, se co se týče toho jakoby mimo tým, ale jakoby čistě jako co se týče šatny, tak tam to je spíš takový jako trošku rovnání těch, těch mladých divočáků. Jo, což vlastně, a znovu, kdo ještě neviděl vlastně ten druhý film Ládi Zemana o vás, o týmu BK Armex Děčín, tak vlastně už když si pustíte trailer, tak tam je zaznamenáno to rovnání a to asi neděláš úplně běžně, ne? Že by se takhle rozkřičel, je... že tam jste tam tebe jde strach docela. No, a... Tam jsem se rozkřičel asi nejvíc, co jsem se kdy roz rozkřičel. Myslím si, že jo, myslím si, že to byl jako jeden z největších takových výlevů, <laughs> no, projevů, asi, nebo spíš nejhlasitějších. Uh, bylo to dané samozřejmě tím, že to bylo fustí. Uh, já jsem prostě chtěl extrémně, jako prostě fustí, prostě, prostě ten tým, jasně víme, o derby toto, uh, který chceme prostě porazit. A, a my jsme opravdu hráli jako fakt blbě. Ne, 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 nechtěli jsme si pouštět míče, jako jak já jsem měl prostě takovou potřebu, jen to všem všech, všechno říct. A, a nejhezčí na tom je, že to mělo ten happy end, toho prostě úspěšného konce toho zápasu, takže. Je to tak, uh... Derby se ještě dneska dostaneme, ale než se ještě dostaneme ke zhodnocení sezóny a posledních zápasů, protože my se snažíme teďka ten podcast vlastně dělat takhle aktuálně, tak jedna z těch aktuálních věcí byl Combat Ball, který proběhl teďka poslední pátek před naším natáčením, takže vlastně tři dny, tři dny zpátky, abych to časově zasadil. Já tam bohužel nemohl být, ale viděl jsem z toho docela dost videí, přišlo mi to velmi zajímavé. Tak jak bys si vlastně ty zhodnotil tuhle zkušenost, kde jsi vlastně byl, pokud se nepletu, trenérem v úzovkách toho týmu? Uh, vy jste na to nějak trénovali, nebo jako ne? <laughs> uh, ne. <laughs> Překvapivě ne. Uh, ne, měli jsme tam nějakou zkusku, jako aby jsme věděli, co, se, co, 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 co jakoby, kdo bude mít na starosti. Uh, tak já jsem měl v podstatě jako na starosti vybírat timeouty uh, a řešit nějaký třeba být u toho střídání a takový, když v hmm. většinou pak kluci si to domluvili pak mezi sebou sami. Uh, ale jinak prostě hele, za mě je úžasná zkušenost jako poznat nový lidi uh, z úplně jiného odvětví. Prostě je to, je to pro mě to je jako jiný sport trošku, je to individuální sport, prostě je to uh, je jako jiná trošku ještě i mentalita. Jako teď mluvíš vždy, o zápasnících předpokládám. Teď, ano, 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 přesně tak, protože to byla vlastně dvě třetiny týmu byly vlastně jako zápasníci. Jenom abychom to trošku <coughs> dodali tu informaci, protože to je vlastně combat ball, je kombinace, pokud se nepletu basketu, zápasu a případně teda rugby, protože pokud se nepletu, jo, tak se tam nedriblovalo. Tak, tak, tak. Je to vlastně, dávaj se, je to trošičku menší hřiště, co se týče šířky, trošku větší dalílku zase. normálně tam jsou auty, takže člověk jako nemůže vlastně vyběhnout s míčem jako mimo, mimo to hřiště a hřiště je vlastně chráněný jako má ještě, takže je to trošičku měkčí, když já jsem to zkoušel jako, zase jako úplně jako, že do peřinky to není, <laughs> že by člověk padal. A hraje se to vlastně normálně na koše, koše vlastně všechny za bot, s tím, že Uh, nejsou tam pravidla jako basketbalový, kromě toho, že se střílí vlastně na koš s basketbalovým míčem, tak tam vlastně s basketem už to jinak nic společného nemá. A je něco, co, co, by si z téhle zkušenosti mohl přenést uh, do normálního fungování v A týmu tady? No, mohl, ale myslím si, že by uh, rozhodčí z toho neměli radost úplně. <laughs> jako bylo to, ne, je to vřešba, je to jako hezký vidět, je to prostě zajímavý pro mě, tak to říkám, nová zkušenost, uh, dokonce jsem říkal, že jako, kdyby bylo asi mimo sezonu, tak bych to tím rád asi vyzkoušel. Protože přece jenom jako je, to, je to prostě fyzicky náročný, je to prostě opravdu vyběhnout na dvě minutky jako maximálně podle mě, možná jako přeběhnout nahoru dolů, nahoru dolů a zase jít střídat, jako, takový jako, až jako hokejový střídání skoro. A kluci z toho byli docela jako odpálený. I ty, kteří jsou prostě zvyklí, jako myslím si, jako, že fakt tvrdě dřít a jako makat, tak to bylo si, dět, že... si představit, že ono, když zkombinuješ několik těch aktivit, které normálně nekombinuješ, tak to může být jako nepříjemný. No? Nebo respektive náročný. No a byla to Takže... jako novinka, myslím si, že je prv, jako pro diváky tady, jako, že to bylo super. Protože samozřejmě ty dětský převážně jsou jako zvyklí na ten klasický basketbal a teď tam najednou vidět něco takového. Jako, samozřejmě pro nás basketbalisty jako mě přišlo hrozně vtipný, že vlastně najednou člověk se rozeběhne, vyskočí, najednou naznačí tu střelu, on s tím zase dopadne, běží zase dál, znova to udělá, že jo? A teď tam prostě běhá na tom hřiště, jako jak, jak nic, vskáče, naznačuje všechno a teď najednou si říkáš kroky, kroky, kroky. <laughs> <laughs> no tak každopádně podle toho, co jsem viděl já, tak hala byla plná, atmosféra musela být super, takže Děčín nesklamal, jako vždycky, takže to je dobrá zpráva, protože se jednalo vlastně o charitativní záležitost, hmm. takže tím líp a doufejme, že se to třeba ještě jednou do dětšina navrátí. Takováhle věc jako je kombatbol, já bych upřímně tam rád zašel, bohužel jsem, jak jsem říkal, nemohl, ale tak třeba někdy v budoucnu. A teď už k regulárnímu basketbalu. Řekněme, z mého pohledu trošku turbulentnější období, co se týče výsledků. Musím říct, že děčínský fanoušek je e, zvyklý na to, že se může stát ledacos, ale e, přeci jen ty poslední dny, kdy e, jsme viděli poměrně nepříjemnou prohru v Pardubicích a následně z mého pohledu celkem přesvědčivou domácí výhru s Opavou a, a následně, řekněme, v suchém triku v Kolíně, e, kde to taky není jednoduchý. Uh, tak jak bys vlastně tyhle ty poslední tři zápasy, uh, a pojďme uh, začít od těch Pardobic, uh, kde myslím, že to muselo pro vás být velmi nepříjemný, tak uh, pojďme to nějak okomentovat. Tak zápas s má, my jsme viděli, že oni mají teď dobrou sérii, že oni v ní teď vlastně pokračují dál, ale neměli Tomáše vyhorala. Uh, Neřekl bych, neřek bych, bych, že jsme nějakým způsobem jako podcenili, to vůbec ne, podle mě. Ale na rovinu já si nemyslím dokonce i přes ten výsledek, asi nemyslím, že to byl z naší strany, co se týče té hry jako takový, tak špatný zápas, ale my jsme prostě byli schopni si vytvářet dobrý střely na začátku, my jsme měli dokonce podle mě víc střel i než oni, měli jsme otevřený opravdu jako volné pozice, jenom jediný, což bohužel na to se to hraje, jsme nebyli schopni ten koš trefit. Takže my jsme na začátku začali nějakým 7 a 3, které jako byly opravdu, jako to jsou pozice, které jako člověk musí vystřelit, protože volnější většinou se jako těžce hledají. Takže, takže, jsme nedávali, bohužel nepadlo a ten zápas se na tom své celý. No. Tak ona tam byla jedna pasáž, kdy se vlastně povedlo Pardubice skoro, skoro, dohnat. A já už jsem si v tu chvíli říkal, dobrý, tak to je jasný. <laughs> To už, to už bude tornádíčko dokonce, no a ono to nenastalo, no, a nakonec to skóre navíc se dostalo jako do takových intencí, že to i blbě vypadá, vlastně, hmm. na tom papíře. No nicméně, stalo se, možná to občas týmy potřebují něco takového. ne? Byla to taková dobrá facka jako by k tomu, jako aby se člověk probral, že ono to samo nepůjde. Uh, jakože jsme měli někde předtím nějakou dobrou sérii, třeba na no to už se nikdo neptá. Prostě vlastně zápas od zápasu a každý ten zápas je jiný, no. Začíná se od nuly vždycky, takže člověk musí hrát znova, no. Což se taky stalo. A hned další zápas byl domácí zápas proti Opavě. Vlastně proti mistrovi minulé sezóny a zároveň opakování finále, což je vždycky v této sezóně víc než zajímavý. Takže jak se vlastně ten tým s tím popral, s tou vlastně nepříjemnou věcí, která se stala v Pardubicích a teď do toho přijede mistr, takže co bylo potřeba si srovnat a co bylo potřeba si říct a my teďka už samozřejmě víme, že to dopadlo dobře, tak co jste, co jste museli udělat a jak bys ten zápas okomentoval, jak na něj vzpomínáš? Já jsem říkal, jako, já si myslím, že to zašlo už hned po tom zápase s těma Pardubicema a my jsme si tam jako, toho hodně vyříkali, měli jsme nějaký videa, prostě jako konkrétní situace každého, jakoby individuální situace. Uh, uh, myslím si, že jsme si to fakt rozebrali jako od A do Z, ten zápas a s tím se každý tak nějak jako, asi srovnal, trošku si řekl, jako, aha, tak ono to opravdu takhle nepůjde a do toho zápasu jako už fakt jako, já, jsem, já, musím říct, že už od rozcvičení jsem měl jako z toho jako dobrý pocit. Hmm. Jako já nerad na tyhle ty věci dávám takhle před zápasem, protože ono ne vždycky se to samozřejmě podaří. A já jsem jako, měl jsem takový pocit z nás, jako, že opravdu jako chceme, protože jako hrajeme, hrajeme doma uh, před domácíma fanouškama a domácí hale, že jo, uh, hrajeme na koše, který známe, uh, hrajeme navíc s Opavou, který jako, s, jako, rádi něco vracíme za tu loňskou sezónu a takový. Uh, s nimi ty zápasy víme, že to je fakt jako řežba, že to prostě jako má, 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 úroveň. A... Ten zápas vlastně jako od začátku jsme jako, nechci říct, že jsme ho úplně jako diktovali, ale myslím si, že jsme furt tahali za ten jako mm. za ten lepší konec. No. Já jsem chtěl říct, že jsem měl vlastně z toho utkání od začátku dojem, že uh, taháme za ten lepší konec a, a že to vlastně uh, nemůže dopadnout jinak, ale vlastně kolegy jsem ubezpečoval, hledě se nechvalme před koncem zápasu ten tým, nebo prostě neradujme se, protože Opava je Známe. Uh, schopná uh, různých věcí, což se taky ukazovalo v průběhu zápasu, že vždycky, když už se zdálo, že uh, jsou na té lopatě, tak se vrátili zpátky do zápasu. Uh, takže možná o to cenější tahle uh, výhra. Určitě, protože ta koncovka jako uh, tam jsme si toho spoustu jako nepohlídali, nechali jsme si střílet, jakoby hráče, který si myslím, že uzvlášť bychom měli jako vybránit, tak jsme nechali střílet uh, relativně Volné střely a oni prostě samozřejmě víme, že tu kvalitu mají a u nich je schopný opravdu trojku dát každý a oni je dávali. No. Takže, takže nakonec vlastně možná štěstí, že to nebylo ještě o kousek No, tak pro televizního diváka, protože to byl zápas, který byl přenášen českou televizí, jednoznačně dobrý, protože to bylo dokonce napínavý a myslím, že já jsem se pak, jak to občas dělávám po návratu, ještě na ten zápas prakticky na celý kouknu, protože mě tam zajímaly nějaký kouly rozhodčích, které vždycky naživo vypadají tak, e, že třeba člověk nesouhlasí, ale pak se podívá na televizi a zjistí, hm, tak ono to nebylo zase tak, no, <laughs> zas tak divoký, jak jsem si myslel. E, no, pěkný zápas, pěkný zápas a, a, a skvělý, že se to podařilo. A Kolín, a já teda musím osobně říct, že jsem se toho zápasu e, s Kolínem, nějakým způsobem měl jsem z toho pocit, že jsem se prostě obával. Jo, možná, možná e, ta poslední zkušenost, kdy vlastně mm. celý zápas, Vypadal tak, jak jsme teďka řešili tu opavu. Uh, že se vám dařilo, všechno vypadalo skvěle a nakonec se stalo to, že Kolín vyhrál v tom posledním zápase v kolíně. Tentokrát to byla úplně uh, jiná písnička, to bylo od začátku jasný. Uh, nevím, jestli se třeba díval na přenos potom zpětně, ale i komentátoři na TV, komu vlastně od začátku říkali, že Kolín tam prakticky není. <laughs> Samozřejmě se ke mně dostali nějaký koty, jako nějaký úseky, nějaký střihy z toho, jako, že hledali obranu a jo, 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 parku a takový, takže tak to se ke mně dostalo. No. Kluci, kluci byli kreativní. No. Ale ono to ne... fakt tak skutečně vypadalo, jako e, pamatuju si ten jeden okamžik, kdy Adam Číš ani neběžel dozadu a, a úplně to vypustil. E, tak e, jak to, co se tam stalo, že e, to bylo tak frustrující pro hráče Kolína? Jako my jsme, samozřejmě byl tam jeden velký rozdíl, že jo. A to byl jaký? na najednou prostě se objevovaly míče, že třeba se šestkrát posunul v útoku a nikde se to nezaseklo, jako, nikam se to jako neschovalo, nezmizel ten míč. Teda, já jsem chtěl říct, že teda nejel s náma, svoboda. A to byl jako jeden z těch těch, těch rozdílů. Vlastně, my jsme v podstatě asi historicky, možná jako nevím, jestli někdy v historii vůbec dětí měl víc asistencí v jednom zápase. Ne, dobře. Uh, jako no. to vystřihávat. <laughs> <laughs> ne, uh, uh, my si samozřejmě z toho děláme srandu, jako zdravím to, zdravím Ahoj, Matěj. Matěje. Uh, snad, Myslím, eš, že... snad, ještě nejsi v Ostravě už. Myslím, že se to tobě dostane. Zavrý. Uh, ne, samozřejmě dělám si z toho srandu. Uh, ten zápas jako od začátku, my jsme ho nastartovali s tím, že nechceme, aby jsme poslouchali od Matese, se, že, že chyběl a, a že jsme to podělali, že jo, protože tam on nebyl, takže jsme si už jako v autě v podstatě připravili to, že musíme vyhrát 30, aby jsme mu to mohli jako vrátit, aby na nás neměl náboje on, aby jsme měli na něj aspoň jednou my zase. A, a, naštěstí ten zápas se fakt už od první vlastně, minuty v, v, se na tom ves. A jsme jsme začali hned v začátku výst jako docela velkým rozdílem. A odskočili jsme jim hodně. A je pravda, že u nich, u nich se stupňovala taková nějaká jako, nervozita, jako naštvání mezi sebou, jako se tam pak i hádali. Právě hmm. teď, jak jsi zmínil, jako, že ten nadamčíš se tam pak jako nevrátil, nevrátil ani v podstatě do obrany, i když tu možnost úplně v pohodě měl. A rozešel se v podstatě jako na, na, útočnou polovinu, jako, ale když za ním dávali, jsme mi dávali jako lehký dvojtakt spod koše. Takže jako, myslím si, že to. Ale, a zase na druhou stranu zase opět. Uh, oni prostě tím, že už věděli, že nemají co ztratit, uh, začal každý střílet trojáky, začal to zvedat a, a ono jim to prostě padalo. No. Dal jako 15 trojek, což je jako hezký číslo samozřejmě uh, v zápase a, a pořád jakoby, naštěstí my jsme dávali taky, takže jako furt se ten rozdíl držel, ale, hm. ale nestalo se to, že by nás stáhli na nějaký jakoby rozdíl, kdyby my jsme měli začít být jako nervózní nebo něco takového. Jo. jo, tak tam komentátoři vlastně oslavovali, když se to stalo pod 20, tak říkali, super. <laughs> <Taka> <laughs> pod 20 bodů. <laughs> uh, tak a ještě jednou zdravíme kuhlínské komentátory. Uh, Musím říct, že mě to jako opravdu bavilo. <laughs> Nejenom kvůli tomu, že jste dobře hráli, ale protože kluci, kluci byli fakt jako vtipní. Bez ironie, jako vážně. No tak tam to dopadlo dobře a teď čeká válečníky velmi zajímavý zápas, protože my o tom furt mluvíme, my to budeme pořád omílat, derby. Děčín Ústí samozřejmě jeden z nejzajímavějších zápasů, který v českém basketu lze vidět a to myslím, že se shodneme i s, nejenom s fanoušky Děčína a Ústí, ale že si to myslí opravdu širší basketbalová veřejnost. A nyní je to možná ještě zajímavější, protože Ústí vlastně se dostalo poprvé na druhé místo. A takže pro válečníky o to větší výzva. Takže jak vy se těšíte na tohle konkrétní derby, které nás čeká už teď ve středu? Tak my máme samozřejmě po posledním zápase u nich my máme co vracet. Ta, ten boj o ten sever je prostě takový jako specifický. Samozřejmě všichni to máme rádi, jo, no, to má jako náboj, má to prostě diváci, prostě fanoušci, všechno, jako je to skvělý, prostě narvaná hala, jak fustí, tak tady. Uh, ty jako, je vidět, že jako nikdo si nedá nic zadarmo. Já to miluji, jako ty zápasy, takže já se na to strašně, jako strašně těším. No, já se taky strašně těším. Uh, bude, to, bude to zajímavý, protože ústí je opravdu na vlně. I když samozřejmě musíme zmínit v nedávné době proběhnuší, Skoro bych řekla aféru, <laughs> kdy, se, kdy se ústí povedlo dát, tuším, že to bylo něco Přes kolem 90. 92 bodů, a 94, uh, a byly, bylo to rozdělené mezi pět střelců, a uh, ani jeden z těch střelců nebyl Čech, na, čo, na což jako statistickou zajímavost poukázal crunch time a pak se strhla kolem toho taková, uh, řekněme já nevím, jak to říct, no aféra, no, že lidi psali, že to je hrozný, proč cizinci a tak dál. Uh, Hol to tak je. Možná lepší, když už ty cizince máte, nebo mají, takže hrajou také dobře, ne? No. Je to tak, no. Bylo by horší, kdyby... Nedával body nikdo. Nedával body nikdo, že jo. <laughs> uh, tak mám v tom zápase chybě Láďa to taky musíme, musíme říct, protože to je rozhodně stabilní uh, člen základní pětky ústecké. No, takže uvidíme. No. Já se na ten zápas těším. Myslím, že stejně jako většina lidí, kteří si pustí tenhle podcast, se sejdeme ve středu tady v hale. A já doufám, že ukážeš tu sílu toho kapitána, protože kdy než, tomhle, pardon, kdy než v tomhle zápase vlastně tohle, sto, tyhle ty malé přidané hodnoty vlastně tak můžou zafungovat, ne? Nebo, nebo jak ty na to koukáš, když se ráno probudíš, tak řekneš si, tyjo, tak já jsem ten kapitán. <laughs> Možná maličkový zodpovědnosti leží na mě než na ostatních, nebo vůbec takhle nepřemýšlíš? Uh, to je těžký říct, jestli jako nad tím nějak víc takhle přemýšlím, protože jako já musím říct, že jako, uh, Tomáš Gropl nám to řekl, nebo trenér nám to řekl prostě jako skvěle, že v podstatě ve chvíli, kdy my jsme dohráli zápas v Kolíně, tak se řeklo dobrý, dobrý zápas, splněno, a od teď prostě se soustředíme, víme, co nás čeká, a od té doby prostě my už se soustředíme na další zápas. A věděli jsme, že to prostě samozřejmě derby, že to je jako velký zápas, a od té doby už opravdu jakoby člověk by měl přemýšlet nad tím, proti komu bude hrát, jaký jsou jeho silné stránky, slabé stránky a takový, jako s kým se tam bude nejvíc potkávat. A myslím si, že tohle je každý individuální věc. Samozřejmě já bych měl být ten, který jim jako třeba bude jako, dodávat trošku energie, trošku jakoby, do nich. Jako, samozřejmě musí být, já, říkám, já vždycky říkám, že musí být i nějaká zábava, musí být nějakým způsobem vyvážený. Jako, můžou být srandičky, ale jako každý musí vědět, co má dělat. Jako, a obzvlášť v zápasech. Ano, No, tak to se řekl docela dobře. Nebo zajímavý, zajímavý, vlastně jakoby vhled do těch věcí, které my známe jenom z televize nebo, nebo, z pozice fanouška. poslední věc ještě k tomu derby. líbilo by se ti, kdyby se čirou náhodou povedlo a ještě se to pořád může stát, že bychom dostali ústí v playoff? No, já si myslím, že by to bylo jedno z nejzajímavějších sérií. To by, asi, to by, to by tak asi skutečně bylo. Tak uvidíme. Já myslím, že se to přeje každý fanoušek. No a třeba to klapne až později. Ne, ne třeba hnedka, ale třeba v semifinále. Nechme se překvapit, Kubo. Ano, bude to překvapení jak pro tebe, tak pro mě, Tome. A možná nejen pro nás. Ano, pro všechny. No, každopádně zdravíme samozřejmě i do ústí a těšíme se na středeční zápas. Tome, já ti děkuju, že jsi udělal čas. Uh, mimochodem teda ještě musíme je poznamenat, já jsem to skoro zapomněl, jsem to samozřejmě chtěl zmínit, ale v Kolíně uh, jsme měli nejlepšího střelce, kterým si byl ty. Je to tak, 23 bodů. Letěla vlaštovka. <laughs> Byla jenom jedna tři. zatím, takže. No ne, tak... Uh... Ale Ale už se blíží. <laughs> wow. <laughs> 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 Škoda, že nemáš ten mikrofon v ruce, protože si mohu udělat mic drop. <laughs> No, tak... já si stal srandu, jak jeden zápas se podařil a jako říkám, já z toho nedělám zatím, takže já doufám, že to takhle půjde dál. A... My taky. <laughs> Kdy jindy než proti ústí potvrdit formu? Bylo by to prýma. Děkujeme za pozornost, to ještě jednou díky, že jsi udělal čas. a vidíme se u dalšího podcastu z Bedny, kde se možná dostaneme právě k tomu, jak dopadlo derby. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. A Na viděnou. Não assista não. Dobrou.